Vítáme vás průvodci tarifními plány. Do systému Microbill se přihlásíte kliknutím kamkoliv na obrazovku a zadáním přihlašovacího jména a hesla. Než začnete v systému pracovat, je nejdříve nutné zadat partnery a lokality. V menu tedy klikněte na záložku Administrace. Ve spodní části pak najdete pole Partneři. Zde zvolte Přidat partnera. Vyplňte jeho název a provizi uvedenou v procentech. Nyní je nutné nastavit lokality, kde poskytujete své služby. Klikněte na Přidat lokalitu a vložte její název. Může to být název obce, čtvrti či přímo ulice. Nyní přejdeme k vytvoření uživatelských tarifů. Klikněte na Nový tarif. U tarifu vyplňte jeho název, cenu. Zvolte, zdali se jedná o cenu včetně DPH či bez DPH. Toto nastavení ovlivní fakturaci u všech zákazníků daného tarifu. Pokud je daný tarif dostupný jen u některého partnera, vyberte jej ze seznamu. Zde máte možnost si vybrat, na které tarify bude zákazníkovi umožněn případný přechod. Maximální download i upload rychlost uvádějte vždy v kilobitech za sekundu. V procentech pak uveďte garantovanou rychlost. Agregaci nastavte standardně jako 1:x. V této poslední části nastavujete tzv. Burst, konkrétně burst limit, který uvádějte v kilobitech za sekundu. Burst time v sekundách a burst threshold opět v kilobitech za sekundu. O úspěšném vytvoření nového tarifu vás bude systém informovat. Informace o uložených tarifech si můžete jednoduše prohlédnout. V následující části si vysvětlíme, jak tarify upravovat či mazat. Vyberte si tarif, který chcete upravit. Proveďte potřebné změny a tarif zase uložte. Pokud je potřeba tarif smazat, je nutné si dát pozor, zdali není přiřazen k některým zákazníkům. Takový tarif totiž nepůjde smazat, dokud bude obsahovat uživatele. Prázdný tarif je možné smazat bez problémů. Tímto náš průvodce tarifními plány končí. Máme pro vás ale i další videonávody, ve kterých vám ukážeme, jak naplno využít systému Microbill. Děkujeme vám za pozornost.